No! Ježíš, fanoušci, ne? Se pe honí pérou toupé! Ty pičo, pojď! Co ti jebe? Životní cíl číslo 1, zabít Opata04 ve videoře. Protože to je jejich životní cíl. Za 5 let budou prostě mekáči, prostě na pohodu. Co se nejvíc dokáže svůj život? Jednou jsem zabil Opata04 v League of Legends. Co ti jebe? 2 flashe, 15 ignitů, 4 teleporty.